Dobrý večer, Iveto. Dobrý večer. Ty možná čekáš, že se tě zeptám na nějaký tvůj sportovní výkon, ale mě zajímá úplně jiná věc. Víš, kdy se má zapálit čtvrtá adventní svíčka? No doufám, že máš připravenou svíčku na zítra už. Já mám, ty taky, tak to je v pořádku. Máš napečeno? Mám, odpoledne jsem měla 4 druhy, teď už mám 7. No to jsou věci, kolik jich bude celkem? 16. No, tak já vím jistě, že v tvé obálce budou jenom 2 jména úspěšných sportovců v anketě Sportovec roku, takže tě poprosím, řekni nám, kdo je na 10. a 9. místě. V anketě Sportovec roku se na 10. místě umístil Martin Doktor a na místě 9. Jan Koller. Na scénu přicházejí medailista z mistrovství světa, Doktora získává z rukou Ivety Bartošové nejprve medaily, později i květinu a s jeho umístěním se pojí finanční prémie ve výši 50 000 korun. Muž na 9. místě, Jan Koller, obdrží samozřejmě také medaily a také květinu a výše jeho finanční odměny je vyjádřena číslicí 60 000 korun. Oba dva pány nyní... Seš můj den, já chci být tvůj, zářivě bílý, den bez mraků. Jsem tvůj den a ty zas můj, láska je zázrak, zázraků. Ty dovedeš číst ve tváři a odhalíš, co je příčinou, proč vadme a jen a pravidla jsou jen záminkou, jak uvidět lásku zblízka, na bláznivé kousky připravenou. Radši se nechci ptát, odkud to všechno znáš, jak okamžik se mi celý náš příběh zdá. Seš můj den, já chci být tvůj, zářivě být. Taneční skupina IF.